Tata, už tady nejsem. Dobrá, řeknu tři, tak začneme, jo? Tři. Já vám děkuji, vy jste mě... Pokud máte deníček, tak dneska večer si zapište do deníčku. Dojala jsem psychiatra k slzám. Jo, protože tohle mi připomíná moje dětské léta, když jsme poprvé přišli do Reduty a tam začínal Jiří Suchý, tehdy před těma 60 rokama, kdy jsme byli oba docela mladí, ale on byl úspěšnější. A já jsem to dotáhl až po těch 60 letech na tohle obložnost, což je úžasný. Hej, já vám nesmírně děkuju, nemusíte vypínat debilní telefony, mě to nevadí. Já pamatuju na ten krásný příběh, když dávali v Národním Fausta, to bylo v 90. letech, a oni tenkrát se dohodli, že ho udělají úplně nesestříhanýho. První díl Fausta běžel to od 7 do 11:30. Do 11:30 už všichni byli na konci urvaní a nás už tlačili zadky, protože navzdory tomu všemu, tam jsou takový ty sedadla pro trpaslíčky, takže se v nich blbě sedí. A už to táhli ke konci a Markéta už byla na popravišti a ty andělé tam kolem ní tak jako se třepetali. A v tom z toho publika zazněl jeden z prvních existujících těch debilních telefonů. A ta Markéta, jak byla zpitomnělá, tak jela tu roli dál a říkala, kdo mě to volá? A to tenkrát prý neustále šla opona dolů. Takže mě tohle to nebolí. Já jsem dojat i tím, že máte zájem o psychosomatiku, o kterou tak moc velký zájem není. Já když jsem ten blog napsal, co je a co není psychosomatika, tak jsem se dověděl mnoho zajímavých názorů. A takže tady asi jsou spíš ty přátelé. Pojďme si říct, že takhle viděl psychosomatiku Salvador Dali. A dneska už by to byl docela drahý obraz. Psychosomatika je slovo, které letos slaví 200. narozeniny. V roce 1818 tohle slovo poprvé použil německý psychiatr Heinroth ve své práci o spánku, kde napsal, v celé té práci asi 20-stránkové se to slovo vyskytuje jednou. A to tak, že tyhle poruchy spánku mohou být i psychosomatické a dál už to ani není vysvětlený. Navzdory tomu, že tedy se vyskytlo jednou v takový celkem pofiderní literatuře, tak se zalíbilo, uchytilo a 200 let přežilo, což se ne každému slovu podaří. Třeba pan profesor Hron z Hradce Králové, který jaksi byl taková velice zajímavá osobnost, on třeba přišel na to, že u stropu je teplejc než na podlaze, a tak si sestrojil takovou kladkostroj, kterým si vytahoval postel ke stropu, a aby ušetřil zatopení. Tenkrát ještě lidi šetřili. A on vynalezl kalamář na ingoust, který se nezvrhnul a nazval ho buňát nekotitelný. Buňát nekotitelný, ale to se neujalo. Elektřině říkal mluno. Moc hezký, tu češtinu několika výrazí obohatil a nedožil. Zatímco ta psychosomatika se dožila tedy 200. výročí a pochopitelně za těch 200 let se ta náplň toho pojmu různě měnila. Takže já bych tady chtěl vysvětlit, jak to vidíme dneska my. My nejsme duchaři, který by si představovali, že všecko zlýho, co přichází do toho těla, je od duše. A my jako plně uznáváme všechny výdobytky biomedicínské vědy.
A jenom bychom byli rádi, kdyby, a docela jsme se uskromnili od toho původně velkolepého nápadu, tak kdyby teda u části onemocnění nebo zdravotní problematiky se brali v úvahu také stejně vážně faktory psychosociální jako faktory biologické. Tady je jedno velice zajímavé poučení, vemte si to k srdci. Psychosomatika se netěší moc velký popularitě ani u lidu, ani u kolegů. Jo. Pacient není moc rád, když dostane psychosomatickou diagnózu, protože doma mu pak nevěří, že si to všechno nevymýšlí. A dokonce ta nádherná knížka britské neuroložky, která dostala v Británii, v Londýně, dostala nejen ocenění jako odborný, ale ocenění i literární, se jmenuje Všecko je to z tvý hlavy. Jo, takže to má takový punc jako neúplně kvalitní diagnózy. Je to něco jako když ta dáma tenkrát přišla do té trafiky a tam jí nabízeli ty cigarety, co tam bylo napsáno, kouření kazí pleť, a ona říká, nemáte radši, ty s tím nápisem kouření zabíjí. Takže a na druhé straně je tam takový to riziko, že něco by s tím ten člověk mohl udělat sám. Protože to jsou většina těch obtíží, které se označují jako funkční nebo psychosomatický nebo somatizační, tak většina těchto obtíží pochází z uskřinutých emocí a nemá to ani moc charakter nějakého těžkého onemocnění, ale za to těch obtíží je tam celá řada. A vycházejí z toho, že pacient, který s tím přichází, většinou velice špatně si sedí nebo špatně pochoduje svým životem. A to, co jako ho tíží, se mění v ty obtíže, který dneska nemá kde jinde řešit, než nakonec u toho doktora. Jo, protože faráři už nejsou a mezilidské společenství se nám rozpadá a atomizuje a každý sedí na faceboku a tam sbírá ty mrtvý psy, jak se jmenovali, lajky. Kolegové nám vyčítají, že máme málo tvrdých dat, ale já si myslím, že jich máme dost a já bych tady chtěl ukázat, že pacient s ischemickou chorobou srdeční je taky vlastně náš, protože každý člověk, když se dostane do svízelů zdravotních, tak to nějakým způsobem prožívá, nějakým způsobem na to reaguje a má ty jeho problémy mají taky svou stránku sociální, protože dostane roli pacienta, která jak si vypráví o tom, že je odlehčen od svých povinností, je mu to nějakým způsobem kompenzováno a na druhé straně se čeká, že se bude velice snažit, aby se vrátil mezi tvůrce hrubého domácího produktu, což teda někdy při těch moderních nemocech až tak není. Jo. Protože nemoc není, co je to nemoc? Já, když někam vlezu takhle na tyhle ty, tak říkám, už viděl někdo nějakou nemoc a tam se přihlásí lidi a říkám, jak pak vypadala. Nemoc není, to je konstrukt, že vždycky jsme viděli nemocného člověka. A nemoc, otázka nemoci je otázka určitý dohody. Jo? Já když jsem byl malej, tak když někdo prohrál statek v kartách, což za mýho dětství ještě šlo, než mu sebrali bolševici, tak byl karbaník a lump. A dneska, když to udělá, tak je to nemocný člověk, který trpí gamblerstvím a možná by mu měli dávat dvojnásobné dávky, aby neměl absťák. Jo? Takže je to problém. Anamnéza není, to, co my si hrajeme s tou anamnézou, není úplně jednoduchý. Anamnéza je prostě sběr těch dat, které jsou významné pro jaksi diagnózu a rozpoznání toho stavu, s kterým ten člověk přišel. A
není to odškrtat během 3 minut, na co vymřeli příbuzný. Anamnéza je nesmírně složitý sbírání těch údajů a je to něco, jako když se oškrabává starý pergamen, protože já učím mediky a říkám jim ve 4. ročníku, to už jako poznávají ty pacienty, říkám jim, kdybyste přišli teda k doktorovi, k doktorce, který byste věděli, že není úplně blbá, celkem by se vám i zamlouvali, práskli byste na sebe všecko, ani omylem, jo? Nehledě na to, že člověk to má v té hlavě srovnaný někdy úplně jinak, než si to představuje medicína, a že je to tedy v několika vrstvách, které se odkrývají postupně s tím, jak se odkrývá jaksi spolupráce a důvěra toho člověka v toho doktora, v tu doktorku. Já bych tady z anamnestických jaksi údajů, jak je to složitý, vytáhl jednu takovou docela zajímavou otázku. Kdo tady zná princeznu Ladu, tu se zlatou hvězdou? Ne, na čele. Trojí výbavou od Verzáčeho, jeden myší kožíšek. Znáte ji někdo? Jo. Děkuji. Prosím vás, můžu se optat, proč odešla princezna Lada z rodného zámku? He? Nechtěla kazy světa. Aha. No, tak děkuju. A to je pěkná blbost. Jo? To je právě ten sběr těch dat, jo? Si na tomhle můžeme ukázat. Fakt je, že ten Zima měl krásně furt bílý čistý punčocháče, jo? Ale jako nemůžeme upřít, že princezna Lada je pohádka natočená podle Boženy Němcové. A když si vezmete tadyhle tu báchorky a pohádky Boženy Němcové, tak na straně 90, takhle zleva, je princezna se zlatou hvězdou na čele. Princezna Lada. A ta pohádka zní asi takhle. Byl jednou jeden král a ten měl překrásnou ženu, tak krásnou, neobyčejně krásnou, moje děti říkali, až to třískalo dveřma. Takže tak krásnou ženu a ta její krása byla umocněna ještě tím, že měla zlatou hvězdu na čele. A leč štěstí jejich netrvalo dlouho a král byl naprosto zdrcen, jak pochopí každý, kdo přišel o bytost nejmilovanější, protože královna u porodu zemřela. Pravděpodobně na puerperální sepsi, dnes horečka omladnic česky. No a král byl naprosto zdrcen a děvčátko, ač tak líbezné bylo, že jméno Lada mu dali. Já když jsem byl malej, tak jsem si říkal, že Josef Lada není to nejlepší jméno pro děvčátko, ale pak jsem usoudil, že já mám taky dost divný jméno, tak že do toho nebudu šťourat. Jo. Tak a navíc se mi ty obrázky líbily. A netušil jsem, že věštecky o mě napíše takovou krásnou básničku, nedaleko za chuchlí bydlí tetřev na hluchlí. Jo? A no nic. A takže děvčátko, ač tak líbezné bylo, že jméno Lada mu dali, ho naprosto neupoutalo a tak tam courá po tom zámku, jak tělo bez duše, a ty kamarádi a rádcové říkají, jde tu sexuální tenzi někam vypustit. A on byl zřejmě fetišista, tak se takhle vymlouvá, říká, že královna mu nakázala, že kdyby si s nějakou něco začal, tak nesmí být míň krásná, než ona byla. A tak ty rádcové říkají, to tady teda bohužel nenajdeš a musíš do světa. Tenkrát, když chodili do světa, tak to nebylo, že si sedli na letiště a přistáli v Heathrow. Jo, to byla s veškerou parádou. Vemte to Odysseovi kamarádi, od té Troje byli doma za 6 neděl, a jemu to trvalo 10 let, jo. 10 let z toho, mně se hrozně líbí, že básníci jsou vlastenci, jo. Vemte si toho Homéra, jak oni přistáli u té Kyrké. U té Kyrké ten Homer tam píše, že ta Kyrké je změnila v prasata. Oni se tam chovali jak prasata, jo.
Tak to bylo. A pak ten Odysseus má těch 7 let manželství s tou nymfou Kalypso, že jo, 4 děti prej měli spolu. A rozešli se v dobrým, jo, on když stavěl ten bor, tak ona mu nosila kastrůlek s obědem na břeh a ještě mu zamávala. No a tenhle ten král byl, musel být tuplovaný lempl, jo, doma má království a vrací se s prázdnou po 15 letech. Po 15 letech a kdo mu neběží vstříc jako odlitek své krásné matky, 16 leté, jak říká Božena, rozkvětlé poupě, princezna se zlatou hvězdou na čele. I vzbudili se v králi všechny vzpomínky a rozhodl se, že překoná hory, které příroda v tomto mezi ně postavila a požádal jí o ruku. He, žádný kazisvět, tatínek prasáček. Incest jak hrom v českým bájesloví, jo? A takže to už máte úplně jiný příběh, jo? A tohle to se v tom zdravotním stavu odráží, protože pak to tam dobře dopadlo, jo? Ta princezna napřed to zdržuje, že jo, tím šitím těch hadrů, a když vidí, že tatík je prostě úplně šílený, to je pánský klimakterium, jo? To je strašný průser, jo. A to je horší než... Je. My jsme založili, my hoši, co jsme spolu mluvili, když jsme viděli toho troubu, který začal říkat, kdybyste věděli, co ona mi uvařila. My jsme říkali, Jiříku, co ti uvařila? Ona koupila ty tenký párečky, ty cigárka. Ona to dala na pánev, k tomu chleba. Tak když jsme tohle viděli, tak jsme udělali smlouvu proti pánskému klimakteriu, že kdyby někdo z nás jako došel k názoru, že jeho celý dosavadní život byl omyl, jo, a je potřeba udělat přes něj tlustou čáru a nastěhovat se někam do mansardy a vykládat, jak je krásný práci ty fusekle v lavoru se studenou vodou. Takže ty ostatní mají za povinnost mu rozbít hubu tak, aby musel strávit 6 neděl ve špitále. Jo? A na to jsme měli podepsané smlouvy a že jsme spadli ze schodu. Takhle jsme to přežili, jo, ale ten král ne. Nicméně princezna vzala kramle, že jo, tam opravdu se do toho prince zaláskovala a nebožka královna se zjevila královi a řekla, počkej ty svinňáku, oni tě ho uříznou. A tak on svěsil uši a bylo to, jo. Ale já jenom chci říct, že to jsou úplně jiný příběhy, které se nám dostanou do ruky, kdy v podstatě to, jak člověk jde životem a jak zakopává, mu dělá těžkosti, které se potom projeví nejrůznějšíma obtížema. Takže je strašně krásný, když ke mně přijde někdo, kdo tak jako vypadá, že spolu strávíme pár sezení, tak radši holky, kluci neradi píšou, tak říkám, tady máte čistý papír, tady máte tušku, ale můžete klidně i na tom, na počítači a příště mi přineste na tom papíru příběh Byla jednou jedna holčička. Co tam napíšete, je mi úplně jedno. A příště dostanu ten papír a tam je napsáno Byla jednou jedna holčička a tam měla hodnýho tatínka, hodnou maminku, hodnou sestřičku, hodnou paní učitelku, hodnou vládu, hodný parlament, všecko bylo hodný, až přišla zlá nemoc. Já říkám, to je bezvadný, dáme to do archlívu a teď tady máte čistý papír a přineste mi příběh Byla jednou jedna holčička. No a za týden dostanu příběh, kde byla jednou jedna holčička, ta jednou ve škole dostala poznámku a přišla domů a maminka říkala, s tebou byly vždycky v obtíže, tebe jsme ani neměli mít a holčička šla za svou sestřičkou a ta jí řekla, oni tě nechtěli, to nevíš. Hele, já sbírám. A to je jiný příběh najednou, že? A tím životem to dítě jde jinak a pak i ten dospělý člověk jde jinak. Já sbírám přes svý křestní jméno, jsem se k tomu dostal. Jak se lidi ptají, tak já to mám po Šrámkovi, jo? Stříbrný vítr. Naši museli být úplně šílený. Ale
Je to dobrý, můj tatínek v 53. vystoupil od komunistů, kam vlez za války. Opravdu rodina jako dobrá. Ale já sbírám, po kom dostali ty lidi křestní jméno. Víte vy, po kom máte křestní jméno? To je někdy hrozně zajímavý, protože tam je vlastně taková ta představa, co z toho dítěte bude, že jo? Když se někdo jmenuje ve čtvrtý generaci Václav, tak je to o nějakým jiným trendu a o tradicích trošku, než když maminka dá své dceři jméno Monika po té, co viděla prázdniny s Monikou. Jo, tak. Medicína je moc hezká věda, protože má několik otců a ani jednu matku. Jo, takže to je docela zajímavý úkaz, který jako málo kdo si zažije. Toto je jeden z otců medicíny, Hippokrates. A pojďme tedy do anamnézy našeho řemesla. Jo? Hippokrates, takovou tu slavnou větu, co si píšou některý na to promoční parte, život je krátký, cesta umění dlouhá, je daleko delší, okamžik prchavý, zkušenost klamná, soud obtížný. A proto ten doktor musí využít všeho. A Hippokrates viděl toho svého pacienta zasazeného v jeho prostředí, jak přírodním, tak mezilidském, a celkem neměl potíže s tělem a s duší. Nicméně 400 let po něm se objevil v Aténách takový slavný opilec a někteří říkají, že to byl největší filozof všech dob a někteří říkají, že vůbec filozof nebyl, protože si ho Platon vymyslel tak trošku jako Cimrmana a vždycky, když nevěděl, kudy kam dál, tak říkal Sokrates řek. Jo. Sokrates jakkoliv řek, tedy tak v podstatě po sobě nezanechal žádný písemný dílo. Nicméně měl údajně říct, že dokonalé duše stoupají na nebesa, zatímco naše nedokonalé tady poskakují po zemi. A oni jak měli ty sympózia, jo? Když dneska slyšíte sympózium, tak každý se tam hrne a kravaty a ozvučení v sále, tady je to taky ozvučení jak sympózium. A ty řecký sympózia to byly velký žranice a velký opilosti a oni tam vzali toho Platona mezi sebe a tak on za to se jim odměnil, že tu duši začal rozpracovávat. Jo? Nicméně, jak je to s tou duší, je tedy opravdu obtížné, protože já tomuhle Skácelovi víceméně věřím, jo? Protože co je to duše, se v skutku neví. Za mýho dětství se říkalo duše, pak se říkalo vyšší nervová činnost, pak se říkalo psychika, dneska se říká mysl, je to furt to samý, ale co to je, tedy nikdo pořádně neví. Takže Platon s Aristotelem o té duši bádali, Platon je ten plešoun, Aristoteles je ten fešák. A Aristoteles říkal, že by se s tou duší mělo počítat tak jako ze součástí toho těla něco jako otisk pečetidla ve vosku, zatímco Platon dupal na tom, že je to samostatná entita, samostatné soucno. A přirovnal tu duši k dvojspřeží. My jsme měli jednu sousedku a ta takhle si opravovala doma byt a navrtala stoupačku s horkou vodou. A můžu říct, že teda ty knihy, které jsme měli na tou postelí, jaksi slepený tou omítkou horkou, bylo těžko potom číst. No. Ale takže přirovnal jí k dvojspřeží, toto jak si hbitě počtáři s počtou, není dvojspřeží, ale triga. Takže já jsem to dvojspřeží posadil do česko-bavorského pomezí. Dvojspřeží, kde vozatajem je rozum. Jo? Vozatajem je rozum. Dovedete si představit, že jste udělali věci, protože vám tak velel rozum, že jste se vdali z rozumu, jo? Nebo v zaměstnání rozum. Jak říkala ta babička toho spisovatele Glazara, když se mužský úd ocitne tam, kam se domnívá, že patří, tak rozum je jenom takovejhle kousek vedle. Jo? Takže
vozataj rozum a k tomu má na úzdě ty dva koně. Ten hodnej kůň, to jsou ty dobrý emoce, a ten spurnej kůň, to jsou ty zlý emoce. Jo? A takhle to v podstatě nařídil a od těch dob, milé děti, je každý z nás takhle rozpolcený i vnitřně, jo? Na tělo a na duši. Jo? A co je to ta duše, nikdo neví. Jo, a tam hned zase k tomu Aristotelovi chodil do školy Galenos. Galenos, to byl velký doktor a navíc osobní lékař císaře Marka Aurelia, takže tento vták do medicíny. A my, když jsme tenkrát k němu chodili do školy, tak on nás nabádal, abychom o tu duši dbali stejně jako o tělo. Nicméně to se vymklo, protože duše se zmocnila na dlouhých několik století církev. A když tedy začínají vznikat vědy, což je po Galileově procesu, my jsme říkali Galileovi, neodvolávej, neodvolávej, my jsme skoupili všechny sirky a on říkal, ne, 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 byl to jste Husovi slibovali, tak je odvolal, jo. Ale přesto čas osobou, ne osobou, oponou trhnul, čas oponou trhnul a začínají vznikat vědy jako svébytný způsob poznávání a řešení určitých oblastí a medicína zatoužila také být vědou, a to vědou o člověku, protože ty nemoce tenkrát ještě neměla docela srovnaný a to teprve dával Sydenham dohromady, jo, že tedy z těch symptomů vznikají ty syndromy a z těch syndromů nózos neboli nemoc, což je nozologický systém, který platí do jisté míry do dneška. Takže o člověku, který byl obdařen nesmrtelnou duší a církev tehdy ještě docela mocná, ač povolila mlčky pitvu křehké schránky nesmrtelné duše, smrtelného těla, tak nehodlala popustit kompetenci někomu jinému. A tenkrát se ještě vesele upalovalo. A medicíně tedy přišel na pomoc francouzský filozof a matematik René Descartes, opravdu takový charakter, který celý desetiletí sloužil katolické straně a nakonec přeběhl ke královně Kristýně. A já ho mám moc rád, protože on říkal, nevěř tomu, že pes trpí, když vyje a ty ho mlátíš holý, pes nemůže trpět, protože nemá duchovní princip a je to totéž, jako kdyby smlátil holý do piana a ono by dávalo zvuky. Takže takový sympaťák to byl. A takže ten doporučil vznikající medicínské vědě, ať tu duši nechá v kompetenci církve a filozofie, a věnuje se člověku jakožto rozumnému stroji. A v tomhletom pohledu je nemoc porucha provozu toho rozumného stroje a doktor je ten člověk, který přichází a dle svých možností s ní něco dělá, jak to tak zvládne. A jestli si všimnete, tak ta duše zůstala úplně stranou a v té duše jsou ty emoce, to jsou teda ty dva Platonoví koně, jo? A tohle filozofické doporučení požehnal z hlediska vědecké medicíny v roce 1858 Virchow ve své slavné patologii, kde řekl, že nemoc je porucha buněk, tkání, orgánů, z ní vyplývající porucha funkce a z ní vyplývající příznaky. A tak byly položeny základy vědecké medicíny, který vlastně máme do dneška, která s existencí psychiky víceméně vůbec nepočítá. Protože jestli máme něco v tom pregraduálním výcviku pro mediky o emocích, tak je to ve druhém ročníku ve fyziologii, že při smíchu se třepe bránice a při pláči, že tečou slzy. A pak máte až psychiatrii s těma vymknutýma emocema. Přičemž člověk v úzkosti je úplně jiný než člověk v radosti. Jo? Takže
duše není tenhle vyblitej motýl, jak se jmenuje psyche, a duše není psyche a emoce nejsou koně. Emoce jsou řídící systémy, které jsou daleko starší než celý slavný rozum, protože emoce jsou tady, první dvě emoce přišly před 250 miliony let, plus minus 30 let, s dinosaurama, a to byl strach a stek. Jo, a pak se pozvolna na to nabalovaly ty další, a emoční řízení je daleko rychlejší a daleko jaksi průraznější než to, který uděláme rozumem, protože celou řadu rozhodnutí děláme těma emocema. Konečně se všichni dohodli a máme tu 6 základních emocí, podobně jako 3 základní barvy nám poskytují celý to bohatý barevný spektrum, tak z těch 6 základních emocí vychází celý to bohatý emoční spektrum, a takže tu máme vztek a úzkost, údiv, smutek, tady je celoživotní dílo mého přítele, já dosud udržuju styky se Slovenskem, toto je celoživotní dílo Dušana Selko. Jo. Údiv, radost, jo? Každá ta emoce je jiná, a ta emoce opravdu, jaký to slovo má ten z toho pohybu, emocio, nastavuje ten organismus k nějaký jiný akci, jo? Takže ten stek, strach, je to na útok nebo útěk, smutek je sevření do sebe, údiv je takový otevření světu, odpor je prastará emoce, když jsme něco blbýho snědli, tak to muselo rychle ven, horem nebo dolem. Takže to je taková ta aktivace toho parasympatického systému. A jedině ta radost je takový ten harmonický stav celého organismu. Jak můžeme emoce vyvolat? No tak především je to, já nevím, jestli bych vás mohl poprosit. Ba! To je sviňárna, já vím. Ale řekněte mi, kolik máte pulzu. Jo, hele, a jak tak lidi se pořád vidí jako ten oživený stroj, tak ke mně přijde úzkostný pacient a říká, doktor, já mám 120 pulzu, a já mu řeknu, tak přátelsky, ty vole, to máš o to, že jsi úzkostný. A on řekne, ty bys byl taky úzkostný, kdybys měl 120 pulzů, jo? A to je základ toho nedorozumění, kde ta psychosomatika se dostává na mělčinu, protože lidi jakoby nebrali tu možnost, že ta emoce může nějakým způsobem udělat nedobře, jo? Takže jednak nám to přinášejí ty situace, za druhý se to dá velice snadno jako vyprovokovat ve vzpomínce. Já nevím, mně se hrozně líbil, to měl takovou vzpomínku, dej mu pánbu nebe, Reisner. Reisner na to, jak chodili do školy a přišel tam, nedbal na nějakou tu jevištní řeč a říkal, to musíte říkat s nějakou emocí. A teď si vzal kus novin a tam čet s tragickou emocí, a ten Reisner říká, my jsme za 5 minut všichni brečeli jak želvy. Já když budu dostatečně šikovný herec, tak vás tady rozbrečím, stejně tak jako vás rozesměju, stejně tak jako ve vás vyvolám úzkost, což dělají s ochotou naší politici, protože není nad to vyvolat strach a potom říkat, já vás zachráním. Jo. Tady už je plných 12 běženců, celé 3 roky už tady fungujou, jo. Ale straší se s nima furt, jo. A nejvíc se mi líbí teda ten slovenský běženec, který nikoho sem nepustí a... Jo, ne. Je to takový podivný, jo, že největší zachránci českého národa je jeden slovenský estébák a jeden polojaponský přistěhovalec. Takže dá se ta emoce nastavit
podstatě nějak a s tou emocí strachu jako manipulovat s lidma není žádný problém. Tohle je, teď se hádají lidi, z čeho, jestli je napřed, víte, když já potkám medvěda, jestli si to napřed uvědomím, pak se leknu, nebo jestli se napřed leknu a pak si to uvědomím. Tohle je francouzský profesor neurologie Duchenne, který vymyslel, že elektrikou může nadráždit, on byl současník Darwina a Darwin napsal tu krásnou knížku Výraz emocí u člověka u zvířete. Dá se půjčit jedině v akademii v knihu. Paní doktorko, vy to tam nemáte. Já jsem ho chtěl v městské knihovně, v univerzitní knihovně, jedině v knihovně akademie. Výraz emocí u člověka u zvířete. Úžasná knížka, stojí za čtení. A on takhle pouštěl elektriku do ksichtu a ty lidi různě tedy nastavovali ty svaly, ale je to krásný, páč takzvaný Duchenův úsměv, který tedy moc se úsměvu nepodobá, vypadá to asi takhle. Ale stáhnou se i ty svaly kolem očí, skutečně je schopen rozpustit špatnou náladu. Tady vidíte, jak to hezky dělal. A je otázka, jestli teda je rychlejší rozhodování nebo lepší rozhodování tím mozkem nebo tím srdcem. Jak říká Antonio Damasio, emoce se odehrávají v divadle těla a to, co je překlad do toho divadla duše, jsou pocity. Jo, v divadle vědomí už prožíváme pocity, což nemusí být přesný, až v překladu se občas lecos pokazí. Mně se hrozně líbila ta sci-fi, kterou překládal nějaký začátečník a na toho kosmonauta se dostala tíseň a on začal volat 1. máj, 1. máj. Jo, to bylo Mayday, Mayday. Takže ty pocity jsou v podstatě nějak, jak si to srovnáme v té hlavě, takže ty emoce mluví o rychlých stavech našeho organismu a ty pocity už jsou namíchaný s takovou tou rozumovou složkou, takže emoce strachu nebo úzkosti se projevuje jako starost nebo jako manifestní úzkost, je to různý. Podívejme se na to, jak to funguje v životě. Jo? Ta holka jede docela hezky, vidíte, nežene to po té dálnici, nicméně abych si k ní stejně neset, protože ten střevíc se záhy namotá pod nějaký pedál. A ona šlápne na brzdu, vy šlápnete na brzdu, já šlápnu na brzdu a teprve za půl sekundy mi dojde do vědomí, proč jsem na tu brzdu šlapal. Jo, čili na dálnici při té 120 je to něco přes 16 metrů, ujede, než si uvědomí, proč brzdí. Jo? Teprv pak teda to dojde do toho vědomí. Čili to emoční rozhodování je daleko rychlejší a je míň přesný. Jo? Ten Joshua Green, který se s tím zabývá podrobně, říká, že to už dneska nikdo nepamatuje, jo? Takový ty foťáky, co se dávali k těm 12. narozeninám, kde tedy bylo možno to naštelovat na postavu, na portrét nebo na krajinu, tak to říká, že je to emoční cvak a je to, zatímco ten foťák, který musíte štelovat ručně, to, že je ten rozumový snímek, který teda trvá díl, ale za to je přesnější. Tohle je hrozně hezký pokus, když tady dám takhle 4 hromádky nejrůznějších karet a řeknu, když vyberete správně 2 karty, dostanete žeton a když budete mít 10 žetonů, dostanete auto nebo lízátko nebo něco takového. Vy máte krásnou bílou košili. Který byste vybrala? 2. Desítku a? Desítku a toho krále, jo? S
Správně. Tady byste vybrala co? Prosím. Špatně. Jo, a během 25 pokusů omylů se rozumově dobere tak průměrný člověk k tomu, že platí správně, když jsou to ty dvě karty z těch dvou horních hromádek, ať je tam král, ať je tam sedma, ať je tam cokoliv, jo, ty horní dvě hromádky, a začne vybírat, čili tady ta červená desítka. Ne, ne, a začne vybírat tak, aby si získal ty žetony. Já jsem tam původně nahoře měl ano, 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 pak se mi zdálo, že je to zbytečná agitace, tak jsem tam přepsal jako platí. Já můžu říct, že nemám rád. A paní primátorka nás přivedla na okraj, že by škrtnou praj z knihy UNESCO. Hej, takže začnete vybírat takhle. 25 pokusů to trvá, ale vaše nevědomí, když budete napojený na ten vercaj, který mu se říká polygraf, bude protestovat už při 13. pokusu, když budete sahat špatně. Čili to je to, co najdete v té vědecké literatuře jako gut feelings, útrobní pocity, páč tady máme strašnou spoustu nervových buněk a je tam v podstatě říkají druhý mozek, gut brain, útrobní mozek, útrobní pocity. A někdy tomu říkají intuice, někteří tomu říkají, že varoval duch nebo co. Čili ty nevědomí pocity, nebo ty pocity, ty nevědomí signály, který máme, by nás mohly řídit tím životem líp. Jo? Já za svůj krátký, leč bohatý život jsem pozbíral takhle postupně 4 holčičky, které směřovaly do kýženého manželství. Já jsem, když jsem šel tamhle, jsem okolo toho antikvariátu, tak jsem tam viděl minimum pro svatbu a říkal jsem si, že minimum, tam byla ta nevěstinka, že minimum pro svatbu je aspoň jeden ženich, že jo? Ale oni šli do kýženého manželství, rodiny nad tím žehnali, já nevím co. A tak cirka čtvrt roku se mi dostali do pařátu, protože dostali takovou tu příšernou úzkost zvanou panická porucha. Ne všechny 4 naraz, tak jako postupně, jak jsem to sbíral, jde životem. A týden až 2 měsíce po svatbě zjistili, že ten jejich je ještě větší blbec než normální mužský. A ten jeden, ty spolu chodili 2 roky, jen si ji vzal a ona ho neposlechla, tak jí vyplesk, jo? Což od něj vůbec nikdy nečekala. A já jsem si říkal, oni se do roka všechny 4 rozvedli, kromě té 4., která se nestačila vdát, protože mezi tím otěhotněla a chtěla mít svatební fotografii v krásných šatech a ne těhotná, takže ta se rozvedla bez svatby. Ale nakolik ten instinkt se vyjadřuje tímhletím způsobem. Tady máme, to je krásná práce, kterou jsem dostal z Finska, kde ten autorský tým obešel půl světa od Skandinávie přes Evropu, Rusko, Sibiř až na Tajvan, kde se ptali, kde cítí nabuzení svého těla při jednotlivých emocích, jo? Aby si představili, když mají radost, když mají strach, univerzálně, jo, od těch Skandinávců až po ty Tajvance, dostali tyhle ty obrázky, kde nahoře máte těch 6 bazálních emocí, kde vidíte, co s člověkem dělá stek, co s ním dělá úzkost. Mně se strašně líbí ta druhá dole odleva, což je love, což je krásná ilustrace k anglickému přísloví, že skutečně zamilovaná nevěsta má studený nohy. Jo, vidíte, tamto nabuzení končí někde tady, tam, aby nemohla utíct od oltáře, nevím, čemu se smějete. Jo. A já jsem u toho výkřiku, že i člověk s ischemickou chorobou srdeční je vlastně psychosomatické. A podívejte se, jak
kolem srdce existuje nesmírně velká nervová pleteň, menší než je v tom břiše, ale dost velká, aby si zasloužila jméno heartbrain, neboli srdečnický mozek, která přijímá, vysílá a teď se podívejme na něj, tady má to srdce. A teď všichni žijeme v tom světě, kde ty emoce od rána do večera a ve snech i v noci prožíváme. Takže co udělá úzkost, to jsme si tady předvedli, strach, úzkost, co udělá deprese. Deprese není depka, deprese je rozvrat řídících systémů a kardiologové už dneska vědí, že tedy je to rizikový faktor, který je daleko mocnější než kouření, tlustota, cukrovka a já nevím, co ještě. Jo. Stek, vzpomeňte si, co udělá s vaším srdcem stek. Jo? A pak tu máme velký a nezmapovaný cit lásky, který sice projde opačným způsobem, ale k tomu srdci taky dojde. Frustrace, co s váma udělá, jo, frustrace, bolest, jo, a všechny možný další vlivy. Říká se, že je něco mezi 4-8% meteotropních lidí, jak stáru jich přibývá, čili bouřka není jako jev, který by byl bez vlivu na náš zdravotní stav. Bouřka zionizuje vzduch, jo, čili mění se podmínky na některé lidi, tohle to funguje. A to všecko jakési harmonii jde. Jo. A teď si vemte, že to srdce to musí vždycky dorovnat. A teď ten člověk s tou ischemickou chorobou srdeční má to srdce nemocný, čili nedotahuje tam dost to zásobení kyslíkem. A když to srdce začne utíkat, tak holce začne škrtit. A kde ty emoce nazbíráme, tak především v rodině, že jo, tady má manželku, mezi nima to nějak jiskří, už se koukám dost dlouho spolu, jo, takže on si pořídí milenku, tam to taky jiskří, doma to musí zajiskřit též. Dětičky, malé šelmičky, víte, co jsou to vnoučata? Vnoučata jsou odměna za to, že jste neumlátili vlastní děti. Jo. Pak tu máme bohatý zdroj pozitivních emocí, což je zaměstnání. Jo. A pak tu má, on je pacient s chemickou chorobou srdeční, tak tu má doktora. Jo. A já říkám těm medikům, nemyslete si, že oni nás milujou. Jo. Protože my jim kecáme do života strašně ohavným způsobem. Tady je pošlem do lesa, co tam najdou, že? A, nebo jim ukážem, jak je zdravá výživa, pak jim to zakážem. Jo? A to všecko on musí utáhnout. Takže dva pacienti, kteří budou mít stejné srdce, ale jiný tyhle ty podmínky, budou chorobný úplně jinak. A to je to, co my bychom rádi zohlednili, protože tam je potom nutný léčit člověka a ne léčit chorobu. Jo, to už říkal Osler, slušný doktor léčí choroby, ale skutečně kvalitní doktor léčí lidi. Takže není možný si říct, že srdce je dutý sval velikosti pěsti, který pracuje jako pumpa na tlak. Je možný to říct, ale je to málo, to je strašná redukce celé té situace. Jo. Takže já jsem kdysi byl, 13 let jsem dělal šéfredaktora praktického lékaře a tohle mi přišlo jednou, tahle knížka k recenzi a pak to napsali chlapci od nás z IKEMu, tak jsem to přečetl celé, ta bychle 450 stránek, měla všecko o ischemické chorobě srdeční a o úzkosti toho anginozního pacienta, která se diagnostikuje od dveří, protože ten leze hrůzou po stropě, jak ho to bere, tak tam byly všude dvě věty. Jo, a to není, ta úzkost není tady v hlavě, ta úzkost je v celém těle, protože to je záplava adrenalinu a dalších stresových hormonů, který ten organismus naladí úplně jináč. Já jsem se dostal k psychosomatice vlastně takovou náhodou, protože jsem po 4 letech pobytu v kosmonosích
kde jsem nastartoval po promoci, jsem vyhrál konkurs na tehdejší ústav pro výzkum výživy, nejen tak obyčejné výživy, ale výživy lidu, kde už přede mnou byl Miloš Vojtěchovský, který se touhle problematikou zabýval. A protože já jsem prošel jsem těma prověrkama, protože pan profesor si nechtěl nechat rozbít ústav, tak nás pustili všechny v tom 70. roce. Nutno říct, že mě prověřoval pan docent Rád, otec tohoto Ráta, což byl stejný hajzl. A potom pan profesor Mašek a potom uklízečka ze Zvěřince. A u tý já jsem měl oko, protože jsem jí jako vůbec jsem nevěděl, kdo to je, co to je. A my jsme měli celosvětový kongres tady. A já jsem měl na starosti tlumočníky a nemohl jsem jít na oběd, a tak jsem mi dal lístek na oběd a tím pádem jsem byl prověřen. Hele, a no takže jsem být prověřen nikam nesměl v podstatě. A nejdál na západ jsem se dostal tenkrát na ten mezinárodní kongres, který se odehrával v Karlových Varech. A tam přijeli Švédové s takovou velice zajímavou prací, která odpovídala na akademickou otázku, proč ne všichni lidi reagují stejně na prášek proti vysokému krevnímu tlaku. Jo? Ten týž lék na někoho zabere, na někoho nezabere. A oni tam měli tu sociální pyramidu tlupy, kde měli ty opičáky, kteří to mají naskládaný v podstatě už takovým nám velice blízkým způsobem. V čele té tlupy je ten král antropomorficky, který jako rozhoduje, kam se půjde, co se bude, jak se bude. Má nárok na první jídlo, nikdo mu nešahne, nekoukne šejdrem. Jeho všechny jsou první favoritky a nikdo mu nepřekříží cestu, protože ta tlupa to nedopustí. Jo? To jsou pravidla, které platí. I když i tam je protekce, protože v těch 3 letech ty mladí samečkové jdou už do toho společenství těch samců. Samice jsou stranou, ty vychovávají děti, do politiky se nepletou, zatímco tam je ten agresivní žebřík a zákon padajícího výkalu, se agrese šíří z hora dolů. Pod tím, jo, protekce, když se ten sameček dopracuje do těch 3 let a zařadí se podle svého do toho žebříku někam, tak když jeho tatínek zrovna je šéfem té tlupy, tak se dostane o špricl, vejš, než na co má. To se mi hrozně líbí, že už šimpanzi mají příbuzenský protekce. No a pod tím je ta šlechta, která čeká, kdy ten král oslábne a někdo z nich se tedy pokusí o tu dobít ten trůn. A na periferii té tlupy je to, čemu se říká antropomorfně proletariát. Ten král jede na noradrenalín, ty šlechtici, ty cyklisti, co se nahoru hrbějí, dolů šlapou, ty jedou na adrenalín a ten povl dole jede na kortikoidy. Čili už jenom to sociální zařazení mě ladí ten organismus úplně jinak. Takže já, když dostanu pana ředitele a vrátného, tak bývaly doby, kdy ten vrátný byl mocnější než pan ředitel, ale to už ani tak není teď. No, tak ty jsou podle toho sociálního statutu a podle té odpovědnosti a podle toho všeho, co si berou k srdci, jsou úplně jiný lidi, jinak chemicky nastavený. Čili my musíme počítat s každým extra individuálně. A nelze říct, že tedy v podstatě je to všecko jeden mechanický stroj, který, jako když se porouchá, tak je to úplně stejný. Není. Jsou tam taky úplně jiný autosanační mechanismy, ty samouzdravné postupy. Vždyť si vemte, že v podstatě, no tak já neříkám, že dneska jsme dosáhli nějakých významných úspěchů, ale ta medicína do 50. let minulého století byla v podstatě něco mezi lidovým léčitelstvím a uměním teda toho doktora něco udělat, těch pár léků, co bylo, tak se derivovalo stejně z těch
bylinek, rostlinek. Nicméně, ta medicína si nesmírně zakládá na tom, co jsou takzvané objektivní příznaky. Objektivní příznaky je něco, co tedy patří k té nemoci a co se dá prokázat nezávisle na tom, jestli to bude dneska vyklepávat ten poklep někdo tady nebo zítra v Plzni. Takže objektivní příznaky nám začínají někdy v půlce 19. století, kdy vinařský synek Auenbrugger viděl tatínka, jak oklepává ty sudy a vymyslel poklep. Dneska už to skoro nikdo nedělá, páč vás pošlou na rentgen, na CT, na magnet. Ale jako dá se vyklepat kde co. Francouzský internista, lékař Lének, po kterým se dlouho jmenovala cirhóza Lenikova, dneska to má takový fádní název, alkoholová cirhóza. My jsme měli nemoce po pánech, jo, a do dneška v tom Burgundsku jsou takový ty billboardy, kdo pije méně než litr vína denně, nedostane cirhózu. A ten šel jednou z práce domů a viděl, jak si děti telefonujou lešenářskýma trubkama a vymyslel nakonec z toho ty hadičky na poslech. A tak to šlo dál a dál, že jo, v nejrůznější biochemické vyšetření paprsky X. My jsme měli krásné dětství, jo. My jsme měli nádherné dětství, protože já jsem až do konce třetí třídy chodil do takové školy, kde jsme nás bylo asi 25 ve třídě a tam v podstatě jsme měli kreslení francouzsky, zpěv francouzsky, tělocvik francouzsky a když jsme byli na konci té třetí třídy, tak jsme už docela slušně, a je hodinu francouzštiny denně, jsme docela slušně preventili a pak přišel Jaguar, alebo február to byl. Február a ten skřet Zdeněk Nejedlý zaťal tu sekeru do toho školství, která do dneška tam se ta jizva nezacelila. A já jsem přešel do všeobecné jednotné školy, kde na té škole, jednak nás bylo 40 ve třídě, a za druhý tam byl takový veliký nápis, o čem Komenský snil, Nejedlý uskutečnil. A já až jako psychiatr jsem si uvědomil, že Komenský neměl jednoduchý život a že měl nárok na noční můry. Protože ta škola byla děsivá a všecko, co přišlo dobrýho, přišlo ze Sovětského svazu. A když ne ze Sovětského svazu, tak z carského Ruska, který bylo přijatelnější než ten imperialistický západ. Takže my jsme se skutečně ve třetí měšťance učili, že žárovku nevymyslel Edison, ale peterburský student Ladigin. A v tom Peteru byli vůbec dokonalí, protože tam vymysleli dieselův motor. Což bylo dokladováno tím, že se mu říkalo peterburský diesel. Hele, a český národ, který Heidrichovi psychologové ocenili jako soubor smějících se bestí, přišel na to, že tedy i ty paprsky X vymyslel Rengen, Rengenovič, Rengeno, což je dokladováno v Riazaňské obecní kronice, že běžel z holí za svou ženou a řval ty mrcho, já do tebe vidím. No ale ten Rengen je dneska vypracovaný tak, že si můžeme člověka takhle rozsalámovat na 2 milimetrový kousky a tam tu nemoc jako nějak dohnat, jo. A teď sranda je to, že v podstatě celá řada obtíží, a to tak, že plná čtvrtina v tom prvním sítu, tuhle tu charakteristiku té plné chorobnosti se změnami v tom organismu nemá. Páč jsou to vlastně ty uskřípnuté emoce. Každý je ochoten přiznat, že když bude mít starosti, že ho bolí hlava, ale už si to nepustí do toho, že ho taky může bolet žaludek, nebo že může mít to třetina pracovních neschopností ve zdravotnictví je low back pain. My jsme tomu říkávali nepravý ischias. Jo? To je
prostě bolest dolních zad, kde nemáte poničenou páteř. Jo? Tam je jenom to napětí, ale přitom ten člověk sotva leze. Ale nic se na něm objektivně nenajde. Navíc lidi mají úplně jiný pohled na nemoc, než má medicína. Jo? Protože to už říkal pan profesor Thomayer, že doktor se dívá na nemoc jako na soubor příznaků, který ho povedou k diagnoze a ke správné léčbě, zatímco ten pacient se na to kouká podle obtíží, který mu to přináší. Jo. Takže tohleto se v 60. letech proměnilo v tuto vědeckou pravdu, že je rozdíl mezi tím pohledem, subjektivním pohledem pacienta, illness, a tím medicínským konstruktem, který je v těch učebnicích, což je to disease, jo. A teď jde o to, že ten subjektivní pohled taky má svůj subjektivní výkladový model. A když bude ten pacient přesvědčený, že mu to udělal průvan, tak bude ucpávat všechny škvíry, aby neměl průvan, a bude dost kašlat na to, co mu budu vyprávět já, že by mohl dělat, aby se jeho stav zlepšil. Čili, jak říká jeden z klasiků psychosomatiky, illness je to, s čím jde pacient k doktorovi, a disease, s čím jde domů. Neboli illness je nemocný člověk a disease je nemocný orgán. Takže my bychom rádi, kdyby k tomu biologickému substrátu se přibrali i ty, řekněme, starosti toho člověka a ty obtíže, protože když já dostanu pacientku, která mladou holku, která se nešťastně vdala, ten její je opravdu ještě větší blbec než všichni ostatní, už má dvě malé děti, on teda chlastá, občas si nějakou vytne a ona je v tom stavu, že se ho bojí opustit, protože on jí nebude platit, když to je už vůbec. Teď tam je zakletá v tom a teď si spočtěte ty emoce, které tam jsou, jo? Úzkost, odpor, taky veme žaludek, že? A toho doktora nenapadne, protože k tomu není absolutně vedený, aby se zeptal, kdo pak vám to leží v žaludku. Jo, zaorálková lidová rčení, to je nejlepší učebnice psychosomatiky Ausgerechnet v tom trávicím systému. Jo. Nemůžu to spolknout, leží mi to v žaludku, já se z toho... jo? Takže místo toho jí strčí do krku šlauch, tam nic moc nenajde, že jo, tak dostane helicid pro jistotu, po helicidu bude mít průjmy, tak dostane prášky proti pilulkám, pak dostane, jo, a jak bude otravovat toho doktora, tak půjde ještě na rektoskopit, jo, není vám to vhod, no. A prodělá celou spoustu vyšetření, který by ta pořádná anamnéza srovnala, což mají v Německu a i ty východní marky to koupili a tvrději, že na tom vydělávají. Jenže v Německu je to zdravotnictví financované úplně jinak než u nás. My jsme placený do toho, že budu léčit a ne, že vyléčím. Že? Takže pojďme se podívat na to, když tedy máme tady nějaké objektivní příznaky a subjektivní obtíže, tak tady žádný tohleto, tenhle člověk přijde k doktorovi jenom, aby mu napsal papír, že si může koupit kulovnici, aby mohl zastřelit tchýni, jinak se tam neukáže. Tady není problém, jo? Má velký nález, má velký obtíže, v pohodě. Tohle je nerozpoznaná nemocnost, jo? Ten pacient, který, dejme tomu, má vysoký krevní tlak, přijde k doktorovi, že ho bolí hlava, tak už má 180 na 110 nějakou dobu, takže může mít pošramocený i jiný orgány. Já jsem 15 let dělal na dialýze a nám do dneška bohužel při vší péči a depistáži a nabídce, kterou ty lidi mají, přijde každý pátý pacient na dialýzu a tady má smrt na jazyku, jo. Ty hodnoty jsou neuvěřitelně, jak si, ono to tak pozvolna nastoupá, teprve když se mu spustí krev z nosu a nevyjde tři schody, tak zajde za doktorem. Jo. Jsou takový, takže skutečně každý pátý pacient je z ulice a to jako není sranda. A tady máme ty funkční obtíže, kde on má spoustu obtíží, ale žádný pořádný nález, protože všecko se to
odehrává na těch regulačních úrovních, na tom, že ty emoce nastavujou ten organismus do nějaký situace. Koukejte, když vy budete mít permanentně úzkost, tak vám bude permanentně to srdce mlátit. Když tedy budete mít dokonce i tu výhodu, že vás kardiologové z celého světa ujistí, že se o to srdce nemusíte bát, tak se vám to přestěhuje do břicha, protože ta úzkost má tisíc různých tváří. Jo. Úzkost je příprava organismu na úprk a je to taková celková mobilizace. A když já si tohleto interpretuju jako chorobný příznak, no tak z toho mám problémy, že? Čili všichni tyhle pacienti potřebují sycení všech těch potřeb a neodplouvám, jen se přesunuju. Tak to jsem já, loni. Vidíte to. A teď my máme už takovou vychytávku toho, co mu... Já vycházím teda z Cimrmana, nedělat přestávku, jinak utečou. Jo? Ale kdo by potřeboval utíct, tak klidně může, mě to neurazí. Ale mně se hrozně líbí, že Cimrmani teď objevili menopauzu v věku mé generace. A to je pauza, která trvá, než si vzpomenu na meno toho, s kým mluvím. Jo. Takže my máme takový ty určitý charakteristiky těch lidí dlouhodobí, který je dobře se na to zaměřit a je potřeba si uvědomit, že zatímco ta klasická medicína tady má nějakou příčinu, třeba přijde streptokok si sedne na mandle, já dostanu angínu, zabijem streptokoka penicilinem a je vystaráno. Kdežto v tom psychosomatickém kontextu já se dostávám do nějaké špatné situace, tu špatnou situaci místo, abych vyřešil nějakou změnou ve svém životě, začnu v podstatě kvázi řešit tím, že budu nějak permanentně špatně nastavený, tu situaci tím pádem budu zhoršovat a tak se nám to protáčí. Jo. Tak, DCPR, to jsou diagnostická kritéria psychosomatického výzkumu, kde tedy jsou lidi, kteří jsou ustrašnější daleko víc než všichni ostatní a bojejí se těch chorob. Jo, já znám strašnou spoustu lidí, kteří jako mají dojem, ty půjdou odsaď a budou se už mejt tady na záchodě, aby nechytli nějakého bacila. Mají strach z chorob, mají strach ze smrti. Jo, tak strach ze smrti máme všichni, že jsme ho úspěšně pohřbili. Je taková ošklivá příhoda, jak ten chlap sedí v tom pokoji a takový jemný ťukání a jde otevřít a tam stojí taková malinká smrtka a říká, jdu si pro tvýho křečka. On říká, táni! A za chvíli buch, buch, buch a tam ta malá, takhle velká, ta malá říká, tenhle to byl. A tady je máme. Hypochondr není člověk, který by si zasluhoval posměch. Jo? Hypochondr je těžká úzkost, která je zaměřená na ten zdravotní stav a hypochondr spotřebuje daleko intenzivnější léčbu antidepresivama než klasický depresák. A hypochondři taky, ačkoliv se jim posmíváme, tak hypochondři se daleko častěji sebevraždějí než jiná sorta, tedy úzkostných pacientů. Tady on umí tu svou chorobu, jak kdyby šel přednášet k atestaci. Nicméně je moc hezká knížka Rukověď hypochondra od Kolébky po rakev, kde vypráví o jednom takovým, který chodil do té nemocnice po každý a už ty noví doktory na něj posílali, aby ukazovali a tohle. A jednou tam přišel a povídal, mám infarkt zase a oni říkali, a monci lecha umřel. Jo, takže tady bude mít, co má každý hypochondr napsáno na náhrobku, já jsem vám to říkal.
Tohle jsou takový ty polikačiné předmětu, ale lidi mají velmi takovou magickou představu, že ten lék to spraví. Jo. A dejte mi Lexaurin, ten růžový, a dejte mi pokoj. Tak tahle tam má sbírku skutečně i od sousedek. Popření je takový ten stav, kdy naopak já se tvářím, jako že se nic neděje. Jo. To jsou ty pacienti, kteří jako celou řadu těch obtíží zatlačují někam jinam. Jo. A popření je nevědomý posun reality do podoby, kde bych to chtěl vidět. Já jsem nejděsnější případ popření jsem viděl, když mě zavolali na tu chirurgii, kde byl nějaký člověk, který šel na nějakou banální břišní operaci a při té operaci došlo k zástavě srdce a oni ho takzvaně kontrapulzovali, to znamená, že tady tou tlustou žílou mu do srdce zavedli nějaký ten vercek, kterým to nahodili. Nicméně bohužel tou tlustou tím vercajkem ucpali nebo utiskli natolik tepnu, že tedy odumřela ta dolní končetina, takže on přišel z operačního sálu sice bez lučníku, ale taky bez jedné dolní končetiny. A on tomu absolutně nevěřil, on prostě se na tu, jako si se otřás toho pooperačního toho, tak on tam tu nohu cítil, viděl, vnímal, a takže se na ní furt stavěl a padal a trvalo to 4 dny, než tedy došel k tomu, že tam opravdu ta končetina není. Jo. Čili my jsme schopni modulovat ten svůj stav, ať tomu říkáme fyziologický nebo výkyvy, je té fyziologie s velice, velice silným způsobem. V té krásné Melzákově knize, která vyšla v roce asi 75 a něco záhada bolesti, je, on zřejmě mu v té Indii rozšlápslo foťák, takže on si to škicnul a tam je mladík, který 16-letý mladík, který ho na jaře zvolej jako vtělení božstva, který má žehnat úrodě. Jo. A toho připnou takovýma 2 hákama, tadle za ty svaly ho vytáhnou na takový jeřáb s dřevěnými koly a tím objíždějí ty pole a on žehná přírodě, usmívá se. A když ho odšpedlej, tak mu to posypou dřevěným uhlím a dřevěným popelem a on do týdna se zhojí jako úplně, úplně ideálním způsobem. Jo, čili ty možnosti jaksi obrany nebo spasení toho organismu jsou velice silný a jde o to, na kterou stranu se to nakloní. A to už říkal Avicena, jsme 3. Já, ty a nemoc, ke kterému z nás se přidáš, ten vyhraje. Jo, protože ten pacient, který jako trpí úzkostí, nedůvěrou, já nevím čím všim, tak podrejvá celou spoustu těch řídících systémů, kde ten imunitní systém patří k tomu. To popření, to je jako, když to dítě si říká, už to tam není a ono to tam je. A somatizace, to je ten stav, kdy já vlastně tu celou situaci, která je blbá, která je pro mě nějakým způsobem těžká, navíc emočně nabitá, takže nějaký ty pocity v těle cítím, začnu považovat za chorobný stav sám o sobě. Ono to má i tu psychologickou výhodu, když se musím věnovat svému srdci, tak se nemůžu věnovat tomu, že tedy se musím rozhodnout, jestli se rozvedu nebo nerozvedu, jestli půjdu pracovat tamhle nebo onamhle, jestli zůstanu tady na tom místě nebo půjdu někam jinam. Jo, čili musím se věnovat tomu tělesnému stavu. My teď máme, já jsem druhou nohou v blázinci, tak tam máme paní s depresí, která už přišla s tím, že 3/4 roku strávila v nějakém psychiatrickém zařízení
zařízení někde mimo Prahu a tam už ji vypudili. Ona pobyla doma 2 dny nebo 3 dny a z depresí zhroucená přišla k nám. Já jsem na oddělení, kde máme deprese a bipolární poruchy, dříve maniodeprese. A ona je tam v situaci, kdy nad ní takhle jako, to jsou ty Kolumbovy vejce, ne, Damoklův meč, nad ní visí tedy to, že manžel jí před rokem oznámil, že se rozvádí. A ona od té chvíle je v té depresi, která není biologická, a kdy já se jí ptám dneska, co s tím budete dělat, já teď nemůžu, já jsem nemocná. Jo, a kdykoliv na to pomyslím, tak se mi ta deprese prohloubí. Hergot, ona už na to myslí 11 měsíců a jako není to situace, která by se tou depresí vyřešila. A stejně tak pochopitelně k tomu zhubla, že jo, teď tady trápil žaludek, tohle, tamhle. Takže ona má celou řadu obtíží a nemůže kvůli tomu myslet na tu situaci, která stejně přijde. Jo? Takže to jsou ty, a tam se to navíjí na sebe, protože tam se to prodlužuje, že ona má děti, které jsou dneska po 20, ale ty se k tomu nehlásí, ty už jí mají plný kecky, protože deprese je nakažlivá, že jo? Deprese je, my říkáme, neinfekční nákaza. Jeden člověk s touhle hubou jako Podkova otráví 5 lidí kolem sebe, jo? Takže jí se už všichni vyhybají, protože s ní není žádná rozumná řeč. Čili takhle to potom vypadá a toto je sice karikatura 150 let stará, ale ten svět je furt stejný. Úzkost a deprese, jak jsem říkal, chce tohleto, jo? Tohleto je to řešení, jenže tohle je 1000x lepší než celá řada prášku. Takový ty konverzní symptomy jsou takový ty, kdy ten příznak se projeví jako vlastně jako nějaká obrna nebo něco jiného, tak taková ta klasika je tatíček Freud, jak ta jeho pacientka opatrovala toho tatínka, nechtěla na to vzít služky, protože to se nesluší a už padala na hubu a teď nechtěla přestat s tou opaterou a nechtěla vzít ty služky a tak dostala obrnu pravý ruky a bylo po opatrování a bylo to nádherný. Dneska už se to tak často nevidí a nicméně já mám 2 pacientky s obrnou horní končetiny, hysterickou obrnou, dneska se tomu říká disociativní, protože hysterie je ošklivá. A ta jedna, co dělala, ta dělala trenérku fotbalu malých kluků, a protože ji naštval ten její oni všichni říkají přítel, my když jsme měli přítelkyni, jinak jsme mývali milenky a nebo milence, ale to je jedno, tak ten přítel jí nějak naprdnul a ona dostala obrnutý ty končetiny a nemůže ani trénovat malý kluky, nemůže nic. To jsme rozchodili, to bylo výborný. Takže výroční reakce, to je skutečně Lomikarova reakce, kdy velmi často ty lidi ani nevědí, že tedy ten vnitřní budík mluví za nás, že tedy v nějaký významný výročí se jim vzpomínka projeví jako tělesný příznak. Tohle je těhotný tatínek, což je převzetí, jo, to není tak vzácný úkaz, že ty tatínkové, který úzkostně tedy prožívají většinou první těhotenství, tak je bolej zuby, ráno mají chuť na kyselý okurky a potom blijou. Jo, a když se ten praktický doktor by měl mít nějakou představu, že tedy tohle to existuje a že ta manželka je těhotná, ale já teď mám jednoho, který, když otěhotněl jednu, tak ta druhá milenka odmítla brát antikoncepci a on to netušil, takže teď má bigamy. A tak nevím, jestli bude těhotný. D-typ, to jsou takový ty úzkostně nasraný. Jo? To je tenhle ten člověk,
který není spokojený lauter s ničím. A tomu se jde životem hrozně blbě. Jo. To není šťastná pozice do dobrého žití. Jo. Zatímco ten A-typ, to jsou ty workholici a workholky. Jo. Tady vidíte, ten se přímo přetrhnul. Jo. Abych to genderově vyrovnal, tak tady mám jednu pracovnici, která pracuje podobným způsobem, tak to taky není nic zdravého, jo. A když to ten člověk vzdá, tak to víte, že jste prohráli, protože on se přidal na tu druhou stranu. Čili poslání mého žalospěvu je naučme se porozumět problémům těchto lidí, naučme se dívat se na zdraví a nemoc jako na dynamický stav, který jaksi souvisí s naším životem. Ta nemoc není něco, hodnej tatínek, hodná maminka, hodná paní učitelka, hodný všichni, až přišla zlá nemoc. Ono to s tím životem souvisí. Pochopitelně, že takový ty jednoduché řešení, jako jsou ty pozitivní myšlení, a když si pozitivně nemyslel, tak to máš za trest a patří ti to, že jsi zůstal nemocnej. To jsou jednoduché návody, ale v podstatě najít svou jaksi dobrou cestu životem je určitý základ. A dobrá cesta životem se dá najít i s tím, že teda jsem nemocnej. Třeba zakladatelka Christian Science, křesťanské vědy, Eddie Baker, byla tak do 45 let furt taková churavá a někomu visela na krku z té familie a všichni radši vymřeli. A jí nezbylo nic, než postavit se na nohy. Takže když se postavila na nohy, tak to udělala s tou celou parádou křesťanské vědy. Christian Science Monitor vychází do dneška, ten časopis. A ještě z toho udělala velkolepý kšeft a ještě se dvakrát vdala, jednoho toho manžela přežila. Jo, takže to není tak špatný. Já bych vám tady ukázal jednu takovou, a tím už opravdu končím, jo, buďte klidní. Jednu takovou kazuistiku pacienta s dráždivým tračníkem. Dráždivý tračník je taková obtíž, kterou trpí až 10% lidí. Je to změna pasáže střevní, že? Takže ráno to většinou je opakovaná stolice, která začíná bobkama a končí vodou. Sice mi jeden surovec z Karlových Varů primář říkal, no tak jak se stolic, tak řekni, ať si sedne na ten hajzlík, veme si nějakou knížku, třeba Vojnu a mír, ty půl druhé hodiny tam vydrží a je to jedna stolice, no. Jednak ten člověk tohle mívá takhle po ránu, pak to má při každý stresové situaci a je tam celá řada dalších obtíží. A tohle to byl pacient, který odskákal prověrky v tom 70. roce a ty snímky jsou tedy z té doby, takže ta kvalita není to přesně to ono. A to tenkrát ještě nebyl IKEM, já jsem byl na tom ústavu výživy a on přišel k nám a měl opravdu ty velké potíže. A bylo to úplně marné k léčení, páč ty gastroenterologové selhali. Já jsem tenkrát přišel na nápad dát tam jedno antidepresivum, který současně brzdí to střevo, ale to tam taky nepomohlo. A tak já jsem kdysi dělával s LSD, ale to už se s LSD nedělalo, tak se mu nabídl, že bychom udělali něco takového, čemu se říkalo po válce psychotonové interview, že prostě tomu člověku vprknete takovou nějakou stimulační látku, kdy on se drobátko odbrzdí, trošku tak jako napůl přivožrali, trošku odbržděný, bez té cenzury. A tenhle ten navíc ještě měl tu nabídku těch obrazů za zavřenýma očima, kreslil to na žlutý čtvrtky,
pastelkama, nicméně ne dokonale je to zreprodukováno. A on byl původně ředitel nějaký zemědělský firmy, zemědělský výzkumák, kde on byl šéfem, ale těma prověrkama neprošel a dostal tam sice blbou, ale za to pečlivě prověřenou soudružku jako novou vedoucí, protože on zůstal jistým způsobem tou sociometrickou hvězdou, za kterou ty lidi chodili se ptát, radit a rozhodovat, tak ona ho nesnášela, jela po něm a on dostal tyhle ty obtíže, kdy, jestli to tady ještě někdo pamatuje, tak hlavně se musel chodit včas do práce. Jo. Pak už jste v té práci někdy nemuseli dělat vůbec nic, ale tam seděla ta vrátná, která ty intelektuály prostě stírala a když se jim to, jí to nelíbilo. My jsme měli takovou, která dělala tu čáru ve 8 a ona, aby nás doběhla, tak to udělala už za 3 minuty 8 a pak se celý hodiny handrkovalo, jak to vlastně bylo. Jo, ale to je dobrý. Takže on tím pádem, jak měl ráno to zdržení na tom hajzlíku, tak v podstatě chodil pozdě. On uměl všechny hospody po cestě, ne že by byl ožralý, ale věděl, kdy otvírají, kdy neotvírají, že je tam otevřený záchod. No a tak já jsem mu plivnul teda do žíly ten metylfenidát, jak jsme se domluvili, a on začal tedy si představovat. A první obrázek jsou tyhle ty ksichtíky, kde ta ženská figura, to je ta jeho nová nadřízená a nad tím je obrázek, portrét jeho zlýho dědečka. Ten dědeček byl bývalý legionář a držel prostě železnou rukou výchovu domácí a jakkoliv ta rodina byla už od února 48, jak si ne zrovna jak si vedena, co by rodina protěžovaná, spíš naopak, tak ten dědeček říkal, že musí jako ukázat, že jsou elita a z těch dětí, ty děti, jak říkal kancléř Bismarck, že jeho výchova je metoda cukru a biče, tak on tím cukrem moc neplejtval a za to tím bičem to kompenzoval. Takže ty kluci se ho báli, protože on to jako bral hákem. A co by byl ten dědeček říkal, to je zajímavé, jak to zabloudí do sexu, Freude, vždycky na tě dojde. Kdyby byl zjistil, že oni ve 14 letech takhle padoušsky páchali ty kolektivní masturbace, jak vidíte, byli to chlapci urostlí, a 4 a tam ty 4 fleky nahoře, to byly 4 takový zelený ksichtíčky, jak byly nezdraví z tohohle toho počínání. Jo. A ten sex je vůbec nebezpečný, tady to je vzpomínka, to bylo červeno-žlutý, vzpomínka na atlas domácího lékaře, kde jsou tedy znázorněny nejrůznějším způsobem pohlavní choroby, toto je tedy syfilis, ulcus durum, v detailu a i v celkovém tom. A tam vpravo dole je takový schéma, jak ten sex je nebezpečný vůbec. Přitom on měl 2 děti a žil normálním způsobem a tohle byl podvědomý strach. Nebezpečný vůbec, že jak vidíte, ta vagina se na ten stylizovaný penis nasune a takhle to může dopadnout. Jo, čili jemu se ta úzkost z té ztráty, té kariéry a z té persekuce v tom zaměstnání a z celé té persekuce za celý život koncentrovala do této sexuální problematiky a ty ženský, protože tam mu vládla ta baba. Takže ty ženský jsou nebezpečný a tady vidíte, co můžou skrývat v tom svým ženským sexuálním ochlupení. Jo. A i ty kytky jsou takový, podívejte se, ta blizna, ona se sice tváří, ale je to v podstatě hrot. Pak následovalo takhle 6 žlutých Eiffelovek na žluté čtvrce a toto je další obrázek, kdy je to konkrétní zkušenost a sice, když on byl v první třídě,
tak si zjistil cestou do školy, že si zapomněl doma cvičky nebo notýsek nebo něco a v hrůze z toho dědečka se vrátil. A teď se podívejte, jak ta vzpomínka vypadá docela přesně. Jo? On zvonil na ten, tam je ta odlučená omítka, zvonil, ale všichni už byli v práci, takže on se nedozvonil. A tak se rozhodl, protože se bál těch následků, když by to tedy takhle špatně dopadlo, takže se vrátí přes ten plot pro ten zapomenutý předmět. A když byl jednou nohou tam a druhou na druhé straně, mně se hrozně líbí gastroenterologové, to jsou takový šlechtici jazyka, oni neřeknou, že se posral, oni řeknou debakl. Tak když byl na jedné a na druhé straně a proti němu ty hroty tedy vztyčené, tak utrpěl ten debakl, což se zopakovalo aktuálně, jenže my jsme naštěstí měli ten hajzlik hned vedle, kde on odběh a když tohleto z něj všecko vypadlo, tak začíná smíření. Tady se smířil s tím dědečkem, dokonce, jak vidíte, tam mu dal válečný kříž, protože jako usoudil, že opravdu pro tu rodinu to udělal toho hodně a že tedy ten charakter jim vypěstoval. Tady máme ženské figury ještě tedy v takovém tom podání, kterému my říkáme falické Madony. Jo. Vidíte, že ty Madony nejsou až tak úplně jenom ženský, že tam něco mají, co z nich trčí. Nicméně odchází to. Tady začíná tisíciplátkový lotos, který zde končí. On o té mystice a o tomhle tom nevěděl vůbec nic, to je kreslení čistě intuitivně. A tam na konci vidíte tu ženskou figuru už s těma atributama ty ženské figury. Jemu obtíže ustaly jako mávnutím kouzelného proutku, katamnézu mám pětiletou, po pěti letech mi volal a říkal, jestli bych mu nemohl zařídit neschopenku, že oni chtějí pustit s dětma na jarní prázdniny na dovolenou, tak jsme zařídili neschopenku. Dopadlo to velmi dobře, ta dáma tam vládla ještě, ta soudružka tedy tam vládla ještě čtvrt roku a pak tedy udělala nějaký kompletní binec, takže ji vyhodili. On se uklidnil, ne, že by se byl vrátil na to vedoucí místo, ale dostal tam novýho vedoucího a 5 let byl zcela bez obtíží. A on říkal, vy si na mě pamatujete? Já jsem říkal, bude by ne, to je jediný vyléčený za celý můj život, to já si budu pamatovat do smrti. Jak vidíte, jak si to ještě furt pamatuju. Tím pádem končíme a já vám nesmírně děkuju za pozornost. Tady máte poslední poučení z dnešní přednášky. A děkuji. To je vaše, pač jste to vydrželi. Děkuju moc, děkuju.